Tak jak vidíte, při pátku je tady veselo, to je určitě dobře. Já vás vítám v rovných 6 hodin u prvních ranních novin. Bohužel my tak vesele začínat nebudem. Hned několik vážných nehod poznamenalo večer dopravu na českých silnicích. Tragická nehoda se stala na silnici z Karlových Varů do Prahy nedaleko Bochova. Zraněni byly 3 lidé, jedna žena zemřela. V Praze v Horoměřické ulici se zase srazilo auto s autobusem. Na místě byly 4 zranění. Soud má dnes vynést rozsudek nad Josefem Hladíkem, který se zodpovídá z velmi brutálního pokusu o vraždu důchodce. Muže téměř umlátil těžkým kladivem a to kvůli pouhým 150 korunám. Teď mu hrozí až výjimečný trest. Norský masový vrah Breivik, který budí dojem, že postrádá city i svědomí, má strach ze své matky. Vyslovil obavy před přítomností matky u soudního procesu. Citově by ho to prý vyvedlo z míry. No a teď se podíváme do brněnské zoo. Chystají se tam totiž na porod dalšího medvěda. A nový přírůstek čeká zahrada tentokrát mezi medvědy kamčatskými, kteří patří k těm největším druhům. Včera v zoo proběhlo velké krmení před zimním spánkem. Ještě ranní sportovní noviny pro vás máme. Litvínov včera nastoupil v hokejové Tipsport Extralize na ledě Karlových Varů s obměněnou střídačkou. Jako hlavní trenér na ní stál Jiří Kučera, na vše dohlížel i člen vedení Jiří Šlégl, jenže Litvínov nezačal moc dobře. Už dnes se čeští fotbalisté dozví, s kým budou hrát na Euro. V Kyjevě proběhne los základních skupin mistrovství Evropy. To byly první ranní zprávy a já vám ještě prozradím, že za malou chvíli má pro vás nachystán přehled počasí Michal. Já vám přeji nádherné ráno. Krásné ráno, já vás vítám u dalších ranních televizních novin. Policisté večer v pražských ulicích pronásledovali zběsile unikající zloděje aut. 3 muži ujížděli v kradeném luxusním voze. Letošní rok se počtem lidí, kteří zahynuli na kolejích, zapíše do černých statistik. Jedna z tragédií se stala také včera. V Neštěmicích poblíž Ústí nad Labem usmrtil vlak na přejezdu člověka, který přebíhal koleje. A to zřejmě právě ve chvíli, kdy byly stažené závory. Před takovýmto hazardem se životem železničáři i policisté neustále varují. Zdá se ale, že marně. Česká republika už letos zná své gentlemany silnic. Ocenění převzali Karel Drábek a Jitka Hanušová z Mšeckých Žehrovic na Kladensku. Oba byli před několika měsíci svědky dopravní nehody. Vytáhli z hořícího auta seniora, který v něm zůstal zaklíněný po nárazu do stromu. Zapád části domu v Olomouci, při kterém v říjnu sutiny zasypaly a usmrtili chodkyni, mohou i projíždějící tramvaje. Takové jsou závěry statika. Podle něj navíc kontrola ukázala, že stejné nebezpečí hrozí také u nejméně 10 dalších domů v okolí. Také dnes bude pokračovat usmiřování mezi slovenskou vládou a lékařskými odbory. Ty dál trvají hlavně na podstatném zvýšení platů doktorů. 1200 jich k poslednímu listopadu podalo hromadné výpovědi a ochromilo tak slovenské zdravotnictví. Vypadá to, že český fotbal bude opět znát jenom jednu bohemku. Soud totiž rozhodl o tom, že název Bohemians může používat pouze prvoligový klub Bohemians 1905 a nikoliv ten ze Stříškova. Už dnes se čeští fotbalisté dozví, s kým budou hrát na Euro. V Kyjevě proběhne los základních skupin mistrovství Evropy. Tak ode mne je to prozatím vše. Pokud se chystáte do práce, pojedete autem, tak ještě malou chvíli u obrazovek zůstaňte. Já předávám slovo Michalovi, ten vám poví, jak to na silnicích vypadá. Mějte krásné ráno. Tak tolik zprávy, já už se dívám, co nás ve snídani v zápětí čeká, tak Michála nám poví, jak to vypadá s počasím, no a taky pohádka ve 7:45, jen počkej zajíci. Nenechte si to ujít, já vám přeji nádherné ráno. No a to bylo z dnešních ranních televizních novin už skutečně úplně všechno. A ještě připomenu, že další zpravodajskou relaci pro vás připravujeme na pravé poledne a dozvíte se tam například to, jak to momentálně vypadá v českých aeroliních po té demonstrované nespokojenosti pilotů. A ještě připomenu, že už opět 2 lety další i dnes byly zrušeny, tak jak to vypadá i nadále, to se dozvíte v 12 hodin v poledních televizních novinách. Já vám přeji nádherné ráno.